講到咱台灣甲捷克這幾年呢，佇文化領域有真濟交流。親像捷克有一位攝影藝術家迪塔佩佩，去年捌來到台灣駐村3禮拜，伊用鏡頭記錄台灣人生活的點點滴滴。即馬閣來到台灣舉辦攝影展，主辦單位捷克中心台北，也希望繼續來推動台灣甲捷克的藝術交流。一張閣一張，若像台灣日常場景的相片，從世界看，攏有冊庫攝影藝術家迪塔佩佩的身影。這是伊2025年佇花蓮甲台北駐村期間完成的作品。藝術家加入台灣人的家庭、市場等等，用鏡頭記錄台灣人的生活。即馬嘛舉辦攝影展，展出伊佇台灣創作的作品。伊表示，佇台灣駐村期間，對台灣人的善良、認真，甲對家庭的重視，印象誠深。嘛感受到台灣甲冊庫攏共同面對的嚴政治的挑戰。Kdyby ty lidi to mohlo inspirovat k tomu, že si jako můžou na chvíli uvědomit, že jsme všichni nějakým způsobem propojeni a že to, jaký zvolíme koncept přístupu k životu, je opravdu na nás a že se můžeme učit z jiných kultur a úplně náš život změnit od základu. 冊庫中心台北成立以來，常常佇台灣舉辦文化活動，希望透過藝術交流，增加台灣甲冊庫的民眾互相認捌的機會。冊庫中心台北主任表示，這擺邀請迪塔佩佩來台灣展出，除了分享冊庫的藝術，嘛希望透過藝術家甲台灣民眾的互動，增加兩國的藝術交流。Tak mi to přišlo jako skvělá příležitost, jak zde prohloubit právě vlastně people-to-people diplomaci, nebo vlastně kontakty mezi jednotlivými lidmi, jak prostě zařídit, aby se vlastně místní lidé potkávali, mohli potkat přímo s Ditou, jako s českou umělkyní, a vnímám to jako další příležitost k prohloubení česko-tajvanských kulturních, ale i osobních vztahů. 這擺自我肖像在台灣展覽辦到8月31，除了攝影的作品，7月31嘛會佇光點台北放送藝術家創作的過程，也都是甲展覽講明紀錄片，互民眾了解藝術家創作的過程甲手法。記者郭金榮、志光台北報道。